No. Zdarec vidějte, Pepis, a vítám vás všechny u Brawl Stars a dneska tu mám zase free účet, který vlastně budu dávat jednomu z vás. Tak pojďme se podívat na to, co přesně na tomhletom účtu můžete získat, až vlastně udělám soutěž o tady ten účet. Takže pojďme se na ně podívat, co všechno už obsahuje, co všechno má. Už jsem to dělal na 1770 trofej, což není moc, každopádně jdem si otevřít broka. Yes, brokádo je doma. Nice, potom tady máme coiny, máme tady box. Fajně se nám dneska něco zajímavého nepadne. A určitě lidi, nezapomeňte sledovat moje videa, nezapomeňte když tak odběr a zvoneček, protože aby vám právě zrovna neuteklo video, kde se zrovna bude kvalifikovat, kde se budete moci kvalifikovat na tady ten, o tady ten účet. A hlavně nezapomeňte hodit co nejvíce lajku a sdílejte třeba i dále, třeba to může vyhrát zrovna jeden z vašich přátelů. No a pojďme dál, hele. Collect, mám tady collect 75 za to a dám to na koho? Dám to tady na B samozřejmě. Ha, box, že by něco z toho mohl padnout, nějaký nový brawler? To by byla halus, kdyby padla nějaká legenda, ne? A... No nic, jdeme se otevřít tady ty mega nebo mega big boxy, třeba z nich něco padne. Hej, tam dvojka. Ne, to byla tam trojka. A nic? No, tak asi to začíná trojce. Možná taky nic. Vypadá to, že dneska nic, já čekám totiž na 100 freeboxů a potom si uděláme opening, ani tam, jestli tam co něco nepadne, tady ten si otevřu teda. Jammy, takže bohužel taky nic na nic. Příště uděláme opening 100 boxů a já s tomu věřím, že vlastně otevřeme nějaký brawler, že mi ještě chybí 22 a to je dostatečný brawler, který mi chybí. A říkal jsem si lidi, co kdybychom udělali, když mám tady ten účet, co kdybychom udělali challenge nebo všichni takovou výzvu, kde budu hrát level 1, Power 1 teda, nějakého brawlera a budu s ním pušovat až na 500 nebo aspoň 600 trofej. Dá se říct, že to bude taková challenge, protože všichni tam jsou celkem na vysoký power. Na vysoký power, takže co myslíte, mám mi do toho jít nebo ne? Dejte mi ještě tak do komentářů vidět, jestli to mám udělat nebo ne, aktuálně to dělám z B, mám teda 300 trofy a power 1, ale můžeme s jakýmkoliv brawlerem, já to snažím, pokusím pušnout, ale já si myslím, že B je asi nejlepší. No nic, ale jdeme se do toho pustit, jdeme to teda okecávat dneska, musíme nabrat ty hvězdičky. A abychom z toho měli vlastně dál co nejvíc boxu, abych to otevřel co nejvíce, že? A mám broka nový, takže si jdem zahrát broka! Ukaž se! A dlouho mi tady nepadla žádná oferka, nebo jak bych chtěl třeba nějakou oferku. Proč mi to bereš? Umři! Raketa! Nice. Já to všechno zruším tady, já potřebuji prostě volnou plochu. Čím volnější to bude, tím lepší. Počkejte, tady to roztekáme taky. Ne, z čeho jsme rozsekali. Není tady někdo vpravo? O, tady jsou, tady je. Aha. Jsem úplně někam jinam. Ty prostě jde prázdno. Ty, ale není tady vpravo ode mě? A proč bere a chodí tak dopředu? Já to nechápu. Ale oni pořád stojí na jednom místě? No. Já to jde rozkopu. Celý to tady oddělám. Yes. Jsme to trošku... Oni prostě schovali v křoví? Si myslím, že se ho nevidíme, když tam přijde před námi. No. Díži. Tak jo. To bylo... Nějaký... Okay. To bylo takový jednostranný, mi přišlo. OK, máme jedno AFK, nevadí. Okay, raketky, ježiši, on je tady za mnou. Děláme to. Jej, tady nahoře ode mě. Ježišmarja, zničím všechno a potřebuji prostě volnou plochu. Dobrý, dobrý. A jo, napravo, ještě musím sekat. Jej, jejku, jejku. Nice. Ježišu, abych nedostal na prdel někoho. Ničíme celý. Já říkám, že tady tu mapu musím úplně rozsekat celou. A musím si držet zálen, musím bych neumřel právě s těmi ničemi a až prohrajem ty. OK. Lo. Rozsekám to celý. No, co dělá? Fakt, tady je nějaký jednostranný.
Učím všechno, zabíjačka. Lolololololol, bohužel. Ale abych neumřel já. No. Není mohu zabít. Ježiši. Jau. Co se děje? Dobrý, Jamie, pojďte ke mně. Dobrý den zpátky, jsem to mohl vyhrát už dávno, ale... Umřete všichni! Nice. Jo, Jamgrab bychom už měli. Jdem pro šrouby. Blbej. To mi pojďte hlavně pomoct, já tam jdu prostě sám. Já jsem na blízko a jdu úplně na ně, protože potřebuji ty šrouby, že jo. Že se prostě držet dál teď. Nevím, jak já mám brát, přesně. A musím přestat používat auto a jen. Dobře. Jde se na to. Konečně. Jdem back. Backujte. Co dělají tam? Já beru teď ty šouby, které potřebujeme. A mohl bych se fakt už začít trefovat. No a teď zase do prázdnoty. Já se neumím trefit s tím brokem. Já jsem úplně levej s ním. Au. Co to je takový troll? Ach jo. Yes, máme win! Siege asi nebude zrovna to nejlepší, který tady mám. Hele, mám box, nemusím to otevřít box, že by se něco padlo, prosím. Prosím, ach, ne, bohužel ne. Já bez tak mám nejradši Brawl Ball, protože tam vlastně můžete dávat ty góly a můžete ukončit tu hru mnohem rychleji, než čekat na odčasování. Když dáte prostě dva góly, je to win. Yes, přesně tak. OK, ale musím se vyřešit. Běž dát góla, yes. A mě ho dej, prosím tě. On by si mě ušitě použít ultinu. No, když jdu takhle střemhla, se to musel úplně poničit. A gól! No. No vidíte to, ani ne 30 vteřin, 24 vteřin a hnedka máme gól. No a hnedka se nám taky hemží tokeny, že jo, díky nim potom otevřeme v příštím videu opening. 100 boxů. Doufám, že nám padne nějaký brawler. To by bylo hrůz, kdyby nám ještě dneska mohlo něco padnout. Což já tomu pochybuji celkem, ale zběru míč. A jdu dál. Dát gol. Ha, gol! No, oni vůbec... si to nehlídaj. Nič to, máš tam volnou bránku. No, tam si dovítáš. Nice. Co tam dělaj? Nikdo nechrání to bula? Lol. To jsem trošku nepochopil teď. Ničíme to. Lol. Útok, rakety. Raketomety, easy peasy, lemon squeeze je tam. A kde seš, Poko? Běž dát gol. No, počkej, teď to zničím. Yes, go! Takhle se mi to líbí, takhle to jde hnedka za sebou. Jedeme bomby. Pušujem. Běž dát góla, já! Nech mě bejt. Běž dát góla, co dělá, Daryl. To je zase, ty loga ne, trikuje, trickshoty tady dělá. No. Ničím to. Easy, lemon squeezy. Hlavně dej ten gold, Daryla. Ježiš, možná to nás to padne. Ach jo. Ne, nemůžeme to ukončit prostě rychle. Daryl si tam musí hrát. Si to trošku prohrajem, tyjo. Ježiši.
Aha, teď dostanu na prču. Dobře. A co dělá? Jo, už jsem tě tam předělal celý. Ani už nejde ten go. Ježiš, ten dero, to musí fakt zdržovat. Taky nemáte rádi ty lidi, co se snaží jakoby dělat nějaký trickshot a potom vám zkazí třeba celou hru a nedají go. Tím, že nedali go, tak jsme prohráli celou hru, se mi to stávalo strašně moc. To nesnáším. Jako jedna věc je zdržovat, ale druhá věc je prostě... Nevím, trolovat. Nevím, co jim mýhla to říct. Co tam zase? Co tam zase děje? No, oni zase, lo. A jakože tam Daryl zase. A Daryl dej go, prosím tě hlavně. No, dobrý. Zase ten Daryl. Aspoň jsem teď rozničil tady tu hřiště. No a Daryl dá gol. Ježiš, tam si schovává. Co zase dělá? Nemůže prostě dát ten gol. Já se z něho zpicnu. Dobře, to všichni tam. No, dobrý. Takže... Daryl, prosím tě, pojď na ten blbej gol. No, dobrý, všichni tady umírají, stačí ti to? Ježiš, teď jsem se netrfal ani na raketu snad. Dobře. Já se na něj prdnu. A kdyby ty trickshoty aspoň něco jako je nějak krásný, on prostě... Aha, netuším. Nevím, jestli to byl možný teda. No, jsme se zabili navzájem. Co Ems? Co tam dělá Ems? Nice, tyjo, Ems, tyjo. Mně se hrozně líbí Ems, ona dává brutální damage. Co děláj? No, já jsem to mohl dát goal, já jsem mohl dát krásný goal a něco mě zabilo. Ta turetka nebo něco, ježiš, já se pohnul blbě, trefil jsem barel. Ale dobrý, hero teda za mě. Nicey, tak se mi to líbí Ems. No. Ten běž na go. Oni prostě ten gol nedají. Měl jsem ten gol. Dobrý. Já jdu dát gol. No tak nejdu dát gol. Já jdu dát gol. Boom! Yes! Dal jsem gol. Go! Yes. Wow, jsem nemusel. To byl overkill, jsem moc přehnal teď. No jasně, dej mi to teď. To co udělám, vyčistím to, aby to mohl dát. Kroužíme, už se naučíme i kroužet. A to se mi trošku seká, nevím proč. Máme Ems? Ona neumřela? Jak to přežila? No! Musím se pohybovat. Ještě dát gol. Oni nás úplně ignorovali. Nebo jako nás ne, ale míč úplně ignorovali.
Aha. Musím se vypůjdu sem. I do that go. No. Dělaj si ze mě srandu, viděli jste to. Je tak tohle to mě dostal. Tomu se říká trick play. Lol, ok, já myslím, že Dynamika dáme příště, ale tady to bylo fakt krásný na závěr videa, bych řekl. Lol, jak obejít soupeře, jako doslova. Každopádně lidi, doufám, že se vám tady to video líbilo, dejte mi vědět, když tak, co chcete, abych na tady tom účtu hrál. Jestli chcete víc openingu, nebo jestli chcete, abych hrál z Power 1 na vyšších trofej, a nebo cokoliv, co vás napadne, protože tady ten účet vlastně bude patřit jednomu z vás, který vlastně tady ten účet získá, bude si s tím muset zasloužit, musí se kvalifikovat a potom vyhrát turnaj, a já myslím, že to dokáže skoro každý, se trochu štěstí. Nezapomeňte na hodit ještě co nejvíce lajků, sdílet video, když tak dát odběr a zvoneček, aby vám neuteklo právě video, kde budeme soutěžit o tady ten účet. No já se s vámi loučím v příštím videu, mějte se zatím, čau.